Špatná zpráva není po lize. A ta horší je pondělí. Liga na ruby, Jirka Feigl, Michal Kvasnica, na dálku se připojí Martin Vajt. Čau, borci. Ahoj, dobrý den. Zdar a sílu, pánové. Tenhle díl je tak trochu speciální pro nás, za chvíli vysvětlím proč, ale nejdřív řeknu, čemu se budeme věnovat. Bude toho hodně, budeme probírat Ačko reprezentační, budeme probírat 21, budeme probírat mrzení v Olomouci, budeme probírat Tomáše Riga, budeme probírat Martina Hyskýho, Petra Radu a musím říct, že tentokrát bude velmi jako opulentní bonusová část, protože tam probereme trenérský šachy, který se budou odvíjet od možný změny v jednom klubu a já jenom řeknu jména těch trenérů. Řeknu ty jména, kterým se budeme věnovat, protože jako není to vůbec jako nezajímavý. Takže nápověda. Kováč, Hapal, Hyský, Saňák, Hejkal, Svědík. No minimálně. Takže to budou... A ještě to budou... tam jsou zajímavý jména, ještě další. Dobře. Pojďme na to, ty chceš dát někomu shoutout. Víš, co je shoutout? No tak nevím, jestli nevadí. To neznamená vychytaná nula. Ne, jakože, ej. Jo, pozdrav. Já musím, tohle je takový suvenýr můj z Liverpoolu, vlastně jediný můj, jinak jsem něco přivez domů, ale potkali jsme kluky večír ve městě s kolegou Radimem Trusinou, jeho partu kamarádů Spartanů a ty říkali, že jsou hrozný fanoušci ligy na ruby, pak jsme vlezli do takového pěkného baru, kde hrála muzika, všichni tam měli tyhle čepice a mně se hrozně líbila a kluci řekli, fíku, když ti seženem, tak nás pozdravíš, tak já musím pozdravit Tomáše Jakla a Tomáše Pravence, hrozný borci, byla s nima hrozná sranda a mám prostě čepici z nějakého golf klubu v Liverpoolu, ale to je asi nějaký nápis, tady tam jenom je na té čepici. A bylo to hrozně fajn a byla s nima hrozná sranda. Takže ty se z Liverpoolu bavil, teda, na rozdíl od Sparty. Já jsem se bavil, kluci říkali, že fandějí lize na ruby hrozně a že nás poslouchají, tak je rád pozdravím. Jsou to fotbalisti, vyrazili, měli asi pěknou jízdu, bylo jich 7-8, letěli do Londýna, potom vláčkem do Liverpoolu. Jako ty se bavili hodně teda. Potom e-scoutu o Presiárovi a Zírky taky takový volno myšlenka. A ty jsi, byl někde v Hlučině v Prostějově a on byl v Liverpoolu. To bylo minulý týden. Kde jsi byl? A na wellnessu. Tam nedávali čepice. Hele, ale mě se ale nepřivez žádnej dárek. A Špriňar byl v Norsku. Ty jsi chtěl kytaru Paula McCartneyho. No. A já mám hrozně malý diety. Baskytaru, když tak. Baskytaru. Jo, promiň, já to beru, já jsem fakt jako v tomhle. No, jako Beatles mám rád, ale poznám baskytaru od kytary. No, a na co hrál Paul McCartney? No tak asi na baskytaru, když to říkáš, to zase nevím, jako úplně přesně. No. Na co hrál Ringo Starr? Tak asi na kytaru, že hrál na baskytaru Paul McCartney, ne? Ringo Starr hrál na kytaru? Ne, to je bubeník, ne, ty vole. Ježíš, ty mě úplně rozhodíš, ne, ty to je bubeník. To je... Nepovědej. No, pozor, já jsem byl i na místě, kde zastřelili Johna Lennona, takže jako zas tak úplně ignorant nejsem. Všim jsem si toho, že to není v Liverpoolu, no. Super, dobrý. Hele, tak na ten fotbal. Repre Ačko, v Norsku byl Radek Špriňár, dělali jsme pak rychlou ligu na ruby speciál, jaký z toho máte dojem vy, co jsi viděl ty z Hlučína? Já o něco horší dojem než Radek. Aha. Nechci být přehnaně negativní na začátek, ale kdybych nevěděl, že je nový trenér, tak to nepoznám. Na herním projevu 60 minut minimálně se mě to zdálo velmi podobné tomu, čím končil Jaroslav Šilhavý. A na jednu stranu bavili jsme se o tom s Jirkou. Chápu, že něco se vyzkoušet musí, ale myslím si, dali se vyzkoušet jiné věci, protože něco konkrétně třeba Mojmír Chytil na křídle se fakt podle mě nemusí zkoušet. Já jsem se jo, já to ne... taky... Jo, víš, jako, že... aby on běhal s levým bekem k vlastní tyči zadní, aby to poctivě zavíral a pak zpátky vyznáme, jaký on jako má ten pohyb a v čem je jeho síla. On se nedostal vůbec do jediné situace zády k bráně, jo, do nějakého zakončení, tak tohle mě přišlo až jako nelidský vůči němu. On je samozřejmě charakterní, jo, a lidi mi psali, tak je lepší mít Chytila na hřišti ve formě, anebo někoho bez formy, jo. Ale tak za mě, když teda chci hrát v tom prvním zápase na křídla, tak v té nominaci mají být křídla. Jak to vidíš ty, Fíku? Já
mě teda zaujalo to, že co říká Jaroslav Veselý, což říkal Kvása někdy před 14 dny, že chytil, hrál dvakrát za Pardubice na křídle, jako jo. A hrál párkrát. A to, že hrál 150 zápasů v útoku, už jako nevadí. A já teda mám jednu malou omluvu pro ten tým. Za prvé takový to očekávání, takže dvě. A za druhý hřiště. Prostě jako na tomhle se fakt jako nedá hrát fotbal moc, jo. To, ale měli to oba stejný, jasný. Ale my čekáme, že přijde Ivan Hašek, najednou bude útok, výstavba hry a to na tom se moc jako nedá hrát. A druhá věc, mě přesně zaujaly ty změny a já zase vezmu tu druhou změnu a to je Ladislav Krejčí, který je momentálně jako jednoznačně bez formy, bez pohybové formy a jde na šestku nebo na středního halva, kde ten pohyb je potřeba ještě výraznější než na stoperu, to se moc nepovedlo. Zase na druhou stranu, hoši, jako vyhráli v Norsku. Ne, to je super. Je to první zápas, vyhráli v Norsku, ukázal se Barák, výborně se ukázali střídající kluci. Jsem rád za Hloška, i když jsme říkali, že v momentě, kdy nebude hrát, tak by neměl být na Euru. Jen to řekl i Lingra, i když jsme se bavili scoutu. Povedli se střídání, prostě Staněk, stopeři. Takže bylo tam dost dobrýho, ale jako nemůžem čekat, že jenom přijde Hašek a budeme hrát jako Brazílie. A tak to nikdo úplně asi nečekal. Jo, já to beru jako fakt cenný vítězství, který má jako mraky výkřičníků. No. Mně přišlo jenom zvláštní, že oni asi tušili dopředu a podle toho ten tým skládáš, jak budeš hrát a vlastně křídla nehrajou křídla. To je pro mě zvláštní. Hmm. A mně přijde, že třeba Linger má teďka na Euro možná nejblíž z těch ofenzivních hráčů mimo Šika, když tak řeknu, protože teď má jasnou roli. Mě, když jsme to nedávno řešili v e-scoutu, tak jsme ho měli tak lehce pod čarou, protože jednak není útočníky, řešili jsme útočníky a jednak jsme říkali, že nehraje. Dva dny potom já jsem potkal jednoho člověka, ten mi říká, hele, uvidíš, že ten Šilhavý ho tam bude mít, protože v protože v jejich očích realizačního týmu je Linger jako nejlepším žolíkem, co Česko nabízí, že mu je jedno, jestli ho tam dá 60., 70., 80., no on to zase ukázal, fakt, protože gól udělal, no. Přímák udělal. Tohle má přesně. Hned nastoupil, hned vlastně se dostal do šance, přestřelil. Ještě tam byla jedna taková věc, která se mě úplně nepozdávala, to byl Šulc, jako jeho pohyb po hřišti, on jakoby nevěděl moc, kde je, jako hrál takový místo, on je teď zvyklý hrát fakt hodně volného hráče v Plzni, jako vlastně třeba proti Spartě hrál druhý útočníka, tím pádem vyloženě volného hráče, a on najednou běží jako k pravým bekovi, jo. A musím říct, že i to trošku odkašlal tenhle jeho takovej, on to nedělal samozřejmě schválně, ale spíš teď je v nějaký jiný roli, to odkašlal trošku Jaroslav Zelený, že jo? Protože to tam měl těžší. Co to znamená odkašlal? To říkáme u nás zase. No jako já nechci být prostej. Ta levá strana nebyla nic moc, asi si to tak myslel. Odprdnul, bych ještě mohl říct. Odnesl to Jaroslav Zelený. On se asi odstral. Jo, takhle. Já jsem to nechtěl říct. Dobrý, chápu, děkuji. Ale u nás si říká odkašlal. Dobře. To je další nějaký krajový výraz, který si musím zapamatovat. Teď mi úplně vypadlo, co jsem si... Jo, vím. Ladislav Krejčí, ty jsi říkal, že je bez pohybové formy. To mi vysvětli, to je věc, která se dá získat pak během sezóny zpátky? No, já si myslím, že Ladislav Krejčí je hráč, na kterým se nejvíc ze všech Spartanů jako propsal ten brutální program těch posledních 5 týdnů, kdy vlastně odehráli 5 týdnů plus víkend, odehráli 11 zápasů. A on prostě není pohybově, není to prostě, já nevím, Souček, není to maratonec, není, on je pohybuje trošku jakoby horší než ty některý kluci, je velký, není úplně lehoučkej a na něm bylo vidět i ty poslední zápasy, že prostě toho má plný zuby. Mm-hmm. A myslím si, že se to projevilo i v tom Norsku, ještě těžký terén. Jo, a opravdu poslední zápasy Liverpool, Plzeň, na něm bylo vidět, že ten pohyb... Já si myslím, že celý jaro nemá dobrý. Jako herně nebo pohybově? No, to si souvisí. Já si myslím, že se to zhoršovalo. Jo? Jakoby, že tak zhoršovalo se to tím, že přišli těžší soupeři, kteří se slékli. Přišli těžší soupeři. No. Dobře, v Karviné to zastínili krásný gól, polonušky, ale herně... On má dvě největší výhody. Levá noha a hlava lomeno góly. Útočná hlava. No. Tu levou nohu ve středu zálohy vlastně, to je jedno, jestli seš pravák nebo levák, víceméně, tam to hraje roli, když seš stoper, ať už ve dvojce nebo ve trojce. No a když nedáváš ty góly,
tak si je z něho vyloženě průměrný hráč. Jako za mě teď není ani jako do reprezentace. Za mě jako průměrný hráč repre nebo průměrný hráč Sparty? No, nebo Sparty, průměrný hráč ligy. Bohumil Páník řekl skvělou věc v ligovém insideru, že Sparta má rychlý hráč, a to jsou cizinci. Jo, takhle no, to přesně řekl. To Norsko to ukázalo. Je to tak, na druhou stranu Ladislav Krejčí podle mě v tuhle chvíli nepatří do reprezentace. Na druhou stranu ve Spartě má tak specifickou pozici, že rozhodně nemůžem říkat, že by neměl být v základní sestavě. Ne, ale je tam ještě jeden vliv. Zranil se Serencen a on hrál pořád. Do toho samozřejmě Panák musí si občas oddáchnout, měl tam výpadek Panáky jako formy, takže on hrál prakticky pořád. A Ladislav Krejčí je typ, který si taky potřebuje dáchnout. Měl velký problémy se zádama, kvůli kterým on musí pořád jet nějaký svůj režim a na něm se to fakt podepsalo strašně. Neměl být v nároďáku, ale zase na druhou stranu nevzali byste do první nominace Krejčího, jako jo. Jako jo, většina chápu, lidí počítá s tím, že on bude dobře, v základní sestavě reprezentace. Nejlepší stoper Sparty je v 21, tak za mě je něco špatně. Zase na druhou stranu, ten argument Ivana Haška a Jana Suchopárka je dost pochopitelný. Proč ten Martin Vítík je v 21? Matěj Jurásek by byl taky v 21, kdyby neměl trest za červenou kartu. Oni prostě hrajou zápas, jdou o všechno. Zná lepší v těch dvíčatech, radši to tam prasy, než se šváčku. To je pravda. No tak zase to máš Řepka, by ti to potvrdil, když píše v Euro 96, kvůli červený kartě na Raula, když seknu Raula na Strahově. Ale já tenhle argument v tuhle chvíli chápu, protože já si myslím, že s Martinem Vítíkem se stejně třeba jako s Matějem Juráskem hodně počítá, ale prostě teď ty Lvíčata to potřebují urvat. Ta Lvíčata. Na co se těšíte ještě, než půjdem ke Lvíčatům, a na co se těšíte směrem k té Arménii? Já bych chtěl vidět právě Matěje Juráska, Tomáše Vlčka. Gabriela. Koho? Gabriela. Adama Gabriela. To jsou vlastně všechno ti, taky i skautáci, tak přemýšlím. Přesně, ty tam cpeme. Na golmana jsem zvědavý, jestli 60-30 to prohodím. Já úplně nejsem toho fanoušek, protože těch půl hodin závěrečných tý neukáže vůbec nic a je to takový zvláštní, ale těším se na tadyhle mladý kluky. Co nehráli v ten pátek. Mně se to nelíbí vůbec, to střídání 60-30. Zase na druhou stranu, Jaroš bude mít takový to splněno. Jo, on to nebude brát za splněno, ale ten čárka tam bude. Transfermarkt už ti ta čárka tam bude jednou. A u těch golmanů je to specifický, ale já se úplně nejvíc těším na Adama Hloška. Protože budu rád, když zahraje a když se ukáže, že jsme mu křivdili tím, že tolik nehraje v Leverkusenu, že tam nepatří. Jo, protože v Norsku to bylo slušný, tak teď, když zahraje, tak já budu rád, se mu mé omluvím a řeknu, OK, tenhle frér, protože já jsem fakt jako, já si furt myslím, že to bude velký někdy. A když tak se mu normálně klidně řeknu, to jsme kecali, patří na Euro, pokud to předvede. A zavoláš mu, řekl, omluvíš se, klidně, tady tarifík, klidně, se, klidně, se. Klidně, bez problému, já myslím, že bychom to zvládli. Hele, 21 jsme tady nakousli, já jenom tady pak poprosím režii, jestli nás vidíte na videu, tak tam dáme teďka fotku šťastného Fíka z Pardubic. Vy jste se byli kluci podívat na 21, takhle ty si Kvásovi fotil Fíka do naší WhatsAppové skupiny. Jste šťastný Fík. Dost. Ne, Gouťák, vole. To je právě špatná věc, že tenhle ten kelímek, ten je tam přimontovaný. Jako to tam vůbec nebylo, jako chci říct. Já samozřejmě se chci zeptat jenom na ten kelímek. Ten jo. Kelímek, co tam čepujou? To je úplně jedno, jde o ten znak na tom kelímku. Ne, Penštejn. Nekecej. Penštejn. Penštejn. Je to dobrý? Já řídil. No, je to takový průměrný, bych řekl, abych je neurazil. Co je v Hradci třeba dobrý pivovar? V Hradci není žádný pivovar, bohužel už teďka. Od rok se vaří někde v Havlíčkově Brodě. A v Hradci není pivovar. V Hradci byl pivovar z x let a není tam. Nějaký jiný. Je tam samozřejmě, jsou tam menší pivovary, je tam Klenot, který je místní, ten je dobrý. Pro něj rozváží místní fotbalová legenda Martin Tomek, který chytal ligu v Blšanech, třeba v Mostě, v Příbrami, v Bohdanči. Takže jako malý pivovar tam máme, ale velký klasický takový, to tam není. No. Dobře, jak se vám líbila 21 v tom zápase? No tak my jsme si tam užili sejka s Karabcem, že jo, to prostě jako... Odskočený je hezký slovo, to jsme použili někde a to. Mm. A dobrý to bylo, akorát oni byli hrozně prťavý, ne? Jednak mě to vtáhlo, protože schválně jsme šli na druhou stranu, ať máme jiný pohled než z novinářské lávky, nebo tam není lávka, ale z míst. A je to strašně blízko, což je super, já který jezdím do Ostravy a máš to 200 metrů pomalu na
dalekohled, tak bylo super vidět Hřečtěla, Karabce, jak má fakt rychlý nohy, levačku. I toho Sejka, jak říkal Matějšin, že je lídr v pondělí, před týdnem v Lize na Ruby, tak je to vidět, je to cítit. Jo. Moc se mi to líbilo. Jo, zdravili nás kluci Tomáš Zlatohlávek na tribuně, Matěj Rineš, Michal Reichl. Půlka ligy se byla podívat na Lvíčata. Bavilo tě to? No, mě to bavilo, no. Bylo to pěkný. Pardubice mají ten stadion hrozně hejtovaný, jo, ale já tam jezdím fakt často a vůbec to nechápu. Proč mají hejtovaný? No, protože tam nejsou ty rohy, je tam pak taková ta díra na té protější tribuně, za kterou je taková jako tam je brána borců. Brána borců, je to památka. Oni to chystají, že to jo, no, opravdu, a oni chystají s památkářem, že se to zrekonstruuje, ale to trvá, ale mě ten stadion prostě pro Pardubice úplně sedí. Stejně tam chodíš jako 4000 lidí na ligu. Ale my jsme šli vidíš krásně, prostě. Ale tam prostě, když má někdo před výplatou, tak vidí ligu i bez toho, aniž by šel dovnitř. To je z těch rohů, to je v pohodě, no. Ale ten stadion je takový, mně přijde příjemný. A hlavně jsou tam příjemní lidé. A je tam krásně vidět, jsou tam příjemní lidé a to je zase na kvásu, když máme dneska ten shoutout díl. Nejlepší tiskový mluvčí v republice, Radek Klír. Sympatická paní Petra poslouchá ligu na Ruby, když chodí se psem, takže ji zdravíme. Nádhera. Děkujem, ale fakt. A Adam Karabec je tak odskočený, přestože úplně to herní vytížený ve Spartě není 100%, tak přesto je v 21 takhle odskočený. No a vtipný bylo, byl jsem za ním na Dříteči, to je, tam je golfový rezort Koněčická hora, tam 21 bydlí teďka poslední srazy, protože hrála Hradec Pardubice a myslím, že tam budou zůstávat, že ty stadiony jsou nový, a tak akorát kapacitou pro ně. Uvědomili jsme si, že on už je mu 20 a už je ve třetí 21. Jo. A říkal, úlet, ty vole, vlastně. No, on to žil na Euro, až na Euro, v kvalifikaci nehrál, to bylo někde v té Bosně nebo tam a tam už si zahrál na tom Euro, tak ve třetí 21, ve 20 letech. Ve Slovinsku, ne? Ve Slovinsku, za Karla Krejčího. A on říkal, hele, konečně tady nejsem nejmladší. To se mně nestává. Ve Spartě je pořád nejmladší. A nemá takový vytížení. Zase na druhou stranu není s tím spokojený, jaký má vytížení, jo, ale Priske mu to vysvětlil, popisoval mi, na jakých přesně věcech má dělat, ale... Na jakých? No, Priske mu řekl, naše dobrý téma, nemáš čísla. No, a říkal, že individuálně jedou přes videa, přes cvičení, aby se dostával do správných míst, odkud on ty pohyb čísla... Bez balonu, no, jsme u toho. Odkud ty čísla může mít. A navíc musím říct, že jsem pak i na to koukal, jemu to vytížení přibývá postupně. Jo? I teďka toho odehrál docela dost. Měl nějaký nahrávky, nějaký gól měl, rozhod derby, vlastně v pohárový derby, abych byl přesnej. Takže on roste a já to tam fakt jako vidím. Ale je pravda, že to je prostě Karabec, Ševčík, Daněk, to jsou prostě ty takový ty moji jako oblíbenci. Ale tam bylo vidět, promiň, že ti do toho skáču, ta pravá strana, kde byl on s Bekem Koželuhem, teď je v Brně, oproti té levé, Labík Vyšinský, tak všechno jako přes pravou stranu, všechno nebezpečný. Jo? On už celý ten mančát spolehal na to, zároveň se Sejkem to bylo vidět, jako ti se na sebe podívali, krásné asistence. Ale Sejk po tom zápase tvrdil, že to byla spartianská chemie, ne? A já jsem říkal tomu Karovi, hele, ale vy jste spolu nehráli? A on, no vůbec jsme spolu nehráli, my jsme se potkali akorát v repre v 17 a v 19. Ale říkal, že mu Sejk... Takhle Sejk ví, co má říkat, ty správné věci. Spartianská chemie, nikdy jste spolu nehráli, to je fakt. Ale tvrdil, že mu Sejk hrozně vyhovuje, že si dokáže se skočit dolů pro balon, že si ho narazí, to byl ten druhý gól, že mu ten Sejk ještě ten balon vrátí. Někteří útočníci prostě dostanou balon od křídla nebo od toho záložníka a rovnou se otáčí, valej na kasu, on si ho ještě vrátil a Karabec mu dal vlastně druhou přihrávkou, ho poslal samotného na bránu. Krásný. Spartianská chemie. A jak to zní krásně. Spartianská chemie, no. Hele, ale Sejk v tom Nizozemsku taky ho pochválme, má, nevím, 9 zápasů, 4 góly, ožívá. Super. To je teď, fajn. A Dominik Janošek hoší 11 no? plus 9. No, super. Ale teď hráli proti sobě, i když Sejk samozřejmě nehrál, protože je na 21 a Roda vyhrála 3-1, Janošek nahrával na gól, Breda na tom není moc dobře, 7. A teď si asi naběhnul, abych radši viděl Janoška místo Krejčího v repre. Bum. Neporovnatelný. Ale v tomhle, hrál ve středu, v pátek? Ale Janošek musí hrát vejš. Tak Souček může hrát níž. Může hrát níž, no. Janoška bych taky rád viděl v repre, no. Protože ten je taky jiný. Čověče, dobrý. No, jako určitě jo, tak to 100% je na tom jejich seznamu.
Tak ten má 100 lidí, ne? 55 bych to tak řeknul. Hele, borci, i když se nehrála liga, tak těch fotbalových témat je docela hodně. Když tady máme Kvásu, tak chci využít jeho přítomnosti a zeptat se na to olomoucký mrzení. Tenhle týden to tak lehce gradovalo. No schválně jsem tady, protože někdo mě psal, ještě vám smrdí prsty od lepidla, tak mě pobavil. Gradovalo to, protože Andrův stadion byl polepený plakátama, který zhotovili fanoušci a tam bylo vedení, odstupte velení, nebo vzdejte se velení, vedení. Prasata z vedení, vzdejte se velení. Prasata z vedení, vzdejte se velení. Jaká je teďka v Olomouci atmosféra? Nic moc. Jednak ty fanoušci, o kterých už my jsme si mysleli, že možná nejsou, tak se najednou jsou semknutí, jo, procházím městem, bavím se s lidma a ti opravdu nejsou nadšení z toho, co se děje. Pan Blaťák do toho tepe, publicista, Petr Konečný předseda, možná teď natáčíme, tak možná už je na webu nějaké to vyjádření, slyšel jsem, že se něco chystá. A promiň, oni teďka budou reagovat na pana Blaťáka? Asi jo, na mě už asi reagovat nebudou, ale ta nálada je taková, že jsem zvědavý, co se bude dít na sobotním zápasem s Pardubicema. Jako nic tady nepřivolávám, ale nezažil jsem teď, nebo za tu dobu, co píšu o Signě, teď třeba 6 let, nebo 10 let, 8 let, že takovou semknutost a že je ochota, nebo ochota, snaha s tím jako něco dělat. Ještě pořád ten klub není tak mrtvý, jak jsem si před měsícem myslel, že je. Jo, ale jinak jako těch kostlivců, ať se nám nikdo nezlobí, tam pořád je. A to můžeme se bavit o dorostu. Dorost, 19, vždycky výkladní skříň, zachraňuje se. Takže Jan Krajčovič najednou jde dělat asistenta, pan Augustin Chromý, 60, který tam je 40 let, tak zase se vrací zpátky, přitom už měl být jenom šéf, trenér akademie, vlastně uvolnil místo UBčka Tomáši Janotkovi ve druhé lize, tak teď jde rychle zase zachraňovat 19. Jako, mě to ani nejde přes pusu, zachraňovat v Olomouci 19. No, a to si mají být do top trojky. A to si vím, že tu 19 hrajou s dorazovým ročníkem, což většina klubů. Jsou starší. Nebo starší. Ne, že ty 0,5 nejsou chápu, v tom Bčku. Vím přesně, jak to myslíš. S dorazovým ročníkem, který by měl už dominovat. Většina klubů, když se ho zachrání, tak Sigma není, tak to hned přesouvá. Baník vedl dorostenskou ligu po podzimu a v Baníku se řeklo, nás nezajímá, jestli vyhrám dorostenskou ligu, ale šup čtyři, myslím, kluci do Bčka rovnou a nevyhrál dorostenskou ligu kvůli tomu, protože ty nejlepší kluky dali do chlapského fotbalu. Ale já jsem chtěl říct maličko s tou mrzení, ne? To, a k tomu jejich těm reakcím. V Hradci bylo maličko taky mrzení. Já jsem nebyl tak ostrý jako Kvása, mraky reakcí bylo na ten podcast o Hradci, ale bylo mrzení, byly nějaký jako takový skrytý reakce, ale v Hradci ale jako udrželi se, žádný prohlášení, nic. Hoši, co jsem vám říkal? A je ticho. Pamatujete si, co jsem vám říkal před tím prvním prohlášením Olomouce? Že dělají strašnou chybu, no? A že jim to bouchne do ksichtu. No? Nakonec jsem dostal akreditaci na derby, když se řešilo, jestli dostanu nebo nedostanu. A je tam byla slepená lepící páskou. Ne, ale no. Jo, a zase, teď jsem se třeba dozvěděl před 5 dnama, že Prostějov, který by měl být samozřejmě navázaný na Olomouc v ideálním světě, radši posílá na stáž trenéry mládeže do Baníku. Že Luděk Mikloško s Michalem Bělákem a s Romanem Holišem vidí v Prostějově nějakou možnost dlouhodobější spolupráce, tak se předdomluvili, že někteří ti mladí třeba budou chodit do Ostravy. Jako chápete ten nesmysl? Máš 20 km, 20 minut, máš Olomouc, ty pojedeš hodinu a čtvrt, zvláštní. Tak Baník je silnější, to zase jako, já si myslím, že tohle trvá. Jako z Prostějova, že by měl vyzobávat Baník. No ale celkově z Moravy. Už to trvá další dobu, že i v mládeži Baník vyzobává víc tu Moravu, než to dělá víc Olomouc, ale teď v poslední době už víc Baník, jako no. Ale to pak, Baník pak vyzobává Slávy a Sparta, no. Šmigové a tyhle ty další jména, no. Jak už jsem říkal, český fotbal nabízí řadu témat, přestože nebyla liga. Je čas připojit kolegu Martina Vajta. Martine, čau, chci se tě zeptat na tvůj názor na Petra Radu a na trest pro Petra Radu. Je to druhá liga, ale je to moc hezká kauzička. Krásná přímo, čau, zdravím všechny. No,
Jako kde chceš, abych začal, prosím tě? Vem to od začátku. Já vím, že jsi se třeba mluvil s hráčem a jaký vlastně Petr Rada je. Zjišťoval jsi o něm, já jsem ho několikrát zažil tady v redakci. Povídej. No, jako můj náhled na to je, že asi v každé rodině máme nějakého svého Petra Radu. Takže jako z toho pohledu, já neříkám, jako, že každá rodina má, a teď jako, by to někdo četl, že, jako, že má každá rodina někoho, kdo prostě občas ulítne a řekne prostě nějaký blbosti a třeba to tak úplně nemyslí. A já jsem si teda upřímně myslel, nebo byly takové indicie, spekulace, jestli ten výrok, co tam padl od Petra Rady, o něm nevypovídá vlastně úplně s tím jeho náhledem na svět, tak co jsem si nějak jako volal i s lidma, nebo bavil jsem se s lidma jako dlouhodobic i s těma, co úplně Petra Radu nemusí a mají vůči němu třeba výhrady, tak říkají, že tohle to úplně jako od něho nezažili. Jo. A pak si říkáš, tyjo, tak proč mu to prostě zrovna v těch, já nevím, kolik mu je, 68, abych mu nekřivděl. Možná, že když mu přidám ty roky, tak bude akorát radši, ale vím, jaký má na tady tohle náhled, jo, ale že mi vlastně jako přijde, že proč to v takovýmhle věku, v takovýmhle rozpoložení má ještě zapotřebí, no, tak si člověk řekne, tyjo, tak na Duklu chodí kolik, 300, 500 lidí, jestli jako chce být zajímavý, já tomu vlastně jako úplně dost dobře nerozumím, když teda jako celou kariéru takovýhle problémy tohodle z toho rázu jako s nějakýma rasistickýma výrokama tam neslyšíš a najednou se má na starý kolena rozjet, tak proč jako? A pak si řekneš, tyjo, tak o čem to teda vypovídá, jo? Jako jestli teda v každý, jako ať si každý asi přebere, jestli se má nějaký takovýhle trochu příbuzný, tak jestli s něma o těchhle z těch jako věcech mluví, jo? Jestli má pocit, jako, že se s něma dá mluvit, jo? A pak si řekneš, tyjo, ale on je v takovýhle pozici i v těchhle z těch svých letech a má tu moc a má tu sílu na to, aby prostě se vyjadřoval nějakým způsobem jinak. A já věřím, jako, že Petr Rada se taky chce posouvat. Ostatně, jako, ať už třeba i já si třeba fakt myslím, že je stará škola a to třeba ne úplně vždycky jako v tom nejlepším, tak za sebou ty úspěchy má. Jablonec, co s ním dokázal ty poslední roky a i předtím prostě trénoval reprezentace a všechno, jako on za sebou ty úspěchy má a ty hráči prostě kolikrát šli za ním, jo. A pak si řekneš, tyjo, tak jako on asi má nějakou vůli se posouvat, když třeba byl na stáži u Pepa Guardioli v Bayernu a já nevím co všechno, tak furt jako nechce si asi říct, že v těch svých letech už to zabalí a prostě bude se na to jako moc na všechno vykašlat. Tak proč, jo? A tohle toho prostě jako nějakým způsobem neposouvá, ten svět se prostě změnil a jeho to, tohle to asi konkrétně minulo, což je vidět z těch jeho výroků potom. Jak vnímáš třeba ty reakce z českého fotbalu na ten trest, který většinou jsou, jakože to nechápou, že to je likvidační, bla, bla, bla? Já obecně nejsem nějaký velký fanoušek toho, abych se tady vyjadřoval prostě k tomu, jestli jako disciplinárka měla dát 4 zápasy, 5 zápasů, 3 měsíce, 8 měsíců, jako tohle to je lidový soud. Pak už to všechno sklouzne jenom k tomu, a to je nějako ve fotbale nebo v hokeji, jo, pak už to sklouzne jenom k tomu, že skončí ti zajímavý zápas nebo se máš bavit o fotbale a neřešíš nic jiného, než to, co řekla disciplinárka. Tak když se na to podíváme čistě fakticky, tak minimální trest za nějaký hanobení, rasy, blablabla, tak má být 1 měsíc. A maximální 15 let, tak v tomhle kontextu si myslím, že ten Radův trest je ještě jako na nějaký nižší škále, kor s nějakou recidivou. Já jsem teda rád, že se tady bavíme o výrocích a já jako nechci jako tady replikovat, ale že se bavíme i o romské národnosti, že se to tady konečně bere jako rasismus, vnímám to jako spíš exemplární než jako likvidační trest z toho pohledu, že prostě je teďka jaro, budou tady lítat emoce a tady se český fotbal evidentně chce obrnit vůči tomu, aby nějaký takovýhle další excesy nám tady vznikaly a aby prostě si někdo řekl, že s tím vyjde úplně bez poskvrny. Takže takhle to vnímám já, ale jestli mám říkat, jako, že to mělo být měsíc nebo 4 měsíce nebo 4 roky, tak to já tady prostě říkat vlastně ani moc nechci. A co se týče těch reakcí, no tak my jsme to jako asi i s klukama ve fotbalovém oddělení docela řešili.
z toho pohledu, že asi se většinou spíš vyjádří ty, který prostě nemají problém se vůči tomu vyjádřit, to znamená ty, který, pro který je třeba tady tenhle ten trest až příliš přísnej, nebo ty, který prostě třeba spíš držej s Petrem radou, než ty, který třeba jsou zdrženlivější a kteří třeba neví ten úplně celý rozměr té kauzy, což je vlastně vidět i v tom prohlášení té disciplinárky, která tam říká, že vlastně to slovíčko na N tam není potvrditelný z nějakých záběrů a podobně. A, takže kdo ví, co vlastně on všechno tam řekl nebo neřekl. On teda vlastně řekl, že v zápise je jenom tady tohle, tak z toho vlastně jako usuzuju, že ani jako úplně nevím, jestli tam řekl ještě tady takovýhle věci. A mě jako vadí ty keci ještě kolem to. Sorry, takže vlastně, sorry. Já vlastně jako, co jsem se bavil i s lidma, kteří jsou vůči tomu jako kritičtější, tak právě spíš byli zdrženlivější vůči tomu něco říkat takhle v úzovkách na plnou hubu, protože říkají vlastně to samý, že neznáš úplně přesný pravý rozměr té kauzy a co tam vlastně všechno řek a neřek a kdybys vlastně potom musel to s tím jako úplně otočit a tady něco jako na jednu stranu bránit nebo na nějakou stranu jako jdou šít, tak to asi není úplně taky správný. Takže asi tak. Já k tomu mám čerstvou zkušenost, protože to je tak 14 dnů, ne, Martine, tady ta kauza, kdy to vyšlo. A já jsem dělal jsem na e-sport ten svůj druholigový souhrn, druhá liga na ruby, a tam jsem to napsal, tam jsem to jako poprvé zveřejnil. A do titulku jsem dal pane Rado, takhle ne. On mi druhý den ráno volal, já jsem to čekal teda ještě večer, že mi bude volat, ale volal až ráno. Ale musím říct, že velmi, velmi v klidu, hezky jsme si popovídali a říkal, odmítám to, co tam je na tom Twitteru, ten screenshot o tom Negrovi, to jsem fakt neřekl. Cigán, ano, Tomáši Poláchovi jsem se omluvil, ale teď chci jenom říct, jak ty s Martine začal tu svou řeč o tom, že se chce někam posouvat nebo něco, nechce. On mě to sám řekl, já už se v 65 fakt měnit nebudu, zaplatím pokutu a nazdar, pane Kvasnica. Já bych to měl tady tomu ještě, věc, jo. Sorry, já ještě, jestli k tomu já můžu, jo. Promiň, Martine, já bych do toho jenom, já absolutně souhlasím s nějakým trestem, souhlasím s tím, že ulít, prostě to je strašný, že to je špatný, ale nemůžeme ho soudit za nějaký domněnky zase, jako pozor. Martine, ty naznačuješ, že ho soudili za něco, co se mohlo stát a jestli to bylo takhle. Hoši, pozor, já teď sleduju hodně etickou komisi, která teďka sází tresty za případnou účast v nějakých korupčních aférách nebo v té korupční aféře kolem Berbra. A tam se jede na domněnky. Jo, všechny, já bych všechny ty lidi, kteří tam jsou souzený, poslal jako do říti, úplně. Ale jede se na domněnky, pozor. A tohle, jestli teda Radovi přitížilo to, že někdo někde možná něco řekl, ale nikdo neví, jestli to řekl, tak to teda jako ne. Ne, jemu přitížila ta recidiva, že to jako po několikátý, co se chová k bláze. No to jo, to je nějaké to lhaní, ne? Ne, ale Martin naznačil, že ne, já jsem nenaznačil nic, že mohl říct to slovo negr. Jo, pozor. Ne, to jsem nic takového neřekl. Fíku. Já jsem řekl, že v očích těch lidí, kteří se pak k tomu měli vyjadřovat, no, tak že se k tomu nechtěli vyjadřovat právě kvůli tomu, že si nejsou jistý, jestli on tam něco řekl nebo neřekl. To já jsem neřekl, že disciplinárka na základě toho, že on tam možná něco řekl, mu nafasovala takovýhle trest. Prostě to jsem neřekl. A ani to nevím. A jestli to tak je, tak si taky nejsem úplně jistý, jestli je to správný nebo ne. Další věc. Kváso, ty jsi říkal, že jsi s ním volal a že on to odmít. On lhal u té disciplinárky. To mu přitížilo. Tak asi a co, tak. Co myslíš, to kafe? To kafe s Poláchem, no. No, tak to je jedna věc a já nevím, jako jestli tam nebylo ještě něco dalšího, že jo. Ale prostě to, že lhal u té disciplinárky, tak tomu přitížilo v té kauze. Takže za mě jako tohle je jediné, co k tomu jako můžu říct. No, já nevím, jestli jako kecal tobě, nebo jestli to opravdu řek, nebo neřek. Neříkám, že je správný, že by za to, že tam řekl to slovo na N, měl dostat 8 měsíců, když se to nepotvrdí, ale jenom pojďme si to říct, jak to je. Já ještě jenom cítím, já jsem s tím trestem úplně v pohodě. Neberu nikomu dalšímu, že s tím v pohodě není. Martine, myslíš, že to je konec trenerské kariéry Petra Rady? Tak není to ani jeho konec v Dukle, že jo? A jako řekněme si na rovinu, tak nevím, jako kolik lidí
neříkám, že má podobný názory jako Petr Rada, nebo jestli jako řekli podobné věci, ale on akorát kolikrát prostě řekne na plnou hubu to, co tak nějak jako cítíš v pozadí od spousty lidí v českém fotbale, jakým způsobem jako třeba někdy jako můžou smýšlet, nevím. Takže nemám pocit, jako že by to český prostředí ho nějak tady kolektivně odsoudilo a prostě řeklo si, že ne, tak s Petrou Radou už jako v životě spolupracovat nebudeme. To prostě z toho českého prostředí jako na mě neleze. Vezměme si jako ty výroky, co tady rutině padají třeba v nějakých komentářích během zápasů, jako vezměme si Davida Holoubka, připomenu, jo, co jako jednou řekl během nějakého, nevím, jestli to byl reprezentační zápas nějaký mládežnický, že Černý kluci dělají tady tohle, nějak tam naznačil něco, že nejsou dostatečně pracovitý. A to jsou prostě jako takový ty trópy, který tady slyším běžně mimo kameru a prostě já neříkám, že každý je rasista, nebo prostě nechci tady jako házet do všechny do jednoho pytle, jo, ale prostě máme na to evidentně tady nějaký jako náhled, se kterým se ale dá pracovat, jo? To je můj point, se kterým jsem to začal, jo? Že prostě pojďme se o tom nějakým způsobem bavit, jako jestli nemáme třeba nějaký předsudky tady obecně, jako samozřejmě jako asi všichni tady do jednoho řeknou, že nějak rasisticky nadávat nebo mít nějaký úplný jako šílenosti o nadřazenosti, tak je špatně, to se asi shodnou všichni, ale pak jsou takový ty věci mezi řádkama, kde si myslím, že to není úplně jako OK. Není. Já jenom připojím, říkal jsem tady klukům před natáčením, jo, oni všichni teďka jakože ta nová doba hyperkorektní a bla, tyhle ty žvásty. V 90. letech, což jsou teda ty starý dobrý časy, já jsem normálně hrál basket proti klukům, který byli černý, hrál jsem i s nějakýma v týmu a normálně jsme na sebe nadávali, řvali jsme na sebe v tréninku, v zápasech, trash talk, hecování, lokty, dodržky, sviňárny. Mě prostě už tenkrát jako nenapadlo říct někomu ty černej něco, protože a to nebyly žádná hyperkorektní. A prostě to neříkáš, protože ti to i v tom jako magorském nastavení, v kterém seš během, a já byl jako magor, jako hoši, já byl chorý, to byste nechtěli. Tak stejně jako bych... Nepozmaným. S velkým. S velkým ch, velkým o, velkým r, velkým tvrdým y. Ale ani v tomhle tom jakoby nastavení úplného blázna, prostě neřekneš tyhle ty věci, protože ti to nepřijde úplně OK, ale... Když jsme se o tom bavili, já jsem zvědavý teda ještě na jednu věc. Já souhlasím s tím trestem. Petr Rada prostě v tomhle, on to nechápe prostě. On to prostě nechápe, ale už by to měl pochopit, ale to není omluva pro mě, ale už by to měl pochopit. Ale já jsem třeba zvědavej, až se budou řešit nějaký třeba homofobní nadávky, které jedou v tom fotbale, hokej všude, to lítá. Podle toho paragrafu, nebo podle názvu toho paragrafu, podle kterého soudili Petr Radu, je to vlastně na stejný úrovni. Tak jsem zvědavej, co se bude dít, až se něco takového objeví. Jo? Což se objeví? Objeví. Martine, ještě jednu věc se chci zeptat. Ty jsi taky koukal v pátek se mnou a s Radkem Špriňarem a tady s klukama na repre, dělal si k tomu rychlej první pohled na web. Tam mě zaujalo hodně věcí, chceš se k ním vrátit a ještě mi říct, jak tě bavila nebo nebavila repre? Jo, chci se bavit o fotbale taky chvíli, ale jo, takhle já vlastně souhlasím s tím, co říkali kluci do velký míry. A tam ještě k tomu Krejčímu, já jsem se na to koukal, protože podle mě není špatný nápad Krejčího v dobrý formě vytáhnout do zálohy v reprezentaci, protože v tu chvíli ty vlastně můžeš alternovat s rozestaveníma během toho zápasu, můžeš ho zasunout třeba do trojky vzadu, můžeš využít toho, že má prostě skvělou tu náběhovost, můžou se Součkem doplňovat na té šestce nebo zataženější osmičce. To mě prostě přijde jako zajímavý tah, ale souhlasím s tím, že teďka pohybově vypadá z formy. A další věc, on má strašný problém v bránění jeden na jednoho. Tam opravdu už, řekněme, od Albánie, od konce podzimu, tam prostě si s ním ty soupeři dělají, neříkám úplně, co chtějí, ale je vidět, že ty situace neřeší dobře, že nemá prostě teďka takový zrychlení, nemá dost rychlý nohy v některých situacích. A když jsem se koukal na to, kolik on odehrál na profesionální dospělý úrovni během jedné sezony, tak hoši, teďka mu bude 25 a on má maximum na dospělý úrovni letos 33 zápasů.
A to ne tak jako, že tam máš v lize těch 30 plus něco, ale on v každý sezóně má zhruba tak jako 20 zápasů v lize, to znamená, že ti třeba na třetinu sezóny chybí kvůli nějakému zranění. V reprezentacích toho taky neodehrál zas až tolik, i když v sezóně 2021 tam měl jako full program za 21, jo. Ale to prostě nejsou jako teďkon fyzicky, řekněme, čísla, které odpovídají tomu, že by se měl rovnat borcům z top soutěží, ani náhodou, jo. Takže vlastně není pro mě překvapení, že on s tímhle s tím asi bude mít nějaký problémy a musí se z toho dostat, aby na to euro byl v takové formě, aby byl pro tu repre přínosem. Co tě tam zaujalo v pozitivním slova smyslu ještě? Zaujalo mě to, jakým způsobem se snaží řešit tu výstavbu odzadu, že vlastně i tu obranu chtějí ten realizák postavit na nějaký kostře z jednoho týmu. Mně tam prostě nedávalo smysl tahat tam kluky jako Jakuba Brabce nebo Patrici Astronáty, jeho všechna čest vůči nim, ale to nejsou borci, u kterých si pomůžeš rozehrávkou, když tam máš ještě třeba Jindřicha Steňka nebo Jiřího Pavlenku v dřívějších měsících, nebo Tomáše Vaclíka, který třeba nemají zase tak dobrou rozehrávku, tak máš vlastně dva borce už při té výstavbě hry, trošku ze hry, když to řeknu jako škaredě. A teďka mi dává daleko větší smysl, i Staněk se daleko víc snaží v té rozehrávce, ví dobře, jako kdy si to má vyhodnotit, kdy to dá třeba nakrátko, kdy to prostě jako radši poslat na tribunu, aby z toho nebyl problém. A myslím si, že se v tom bude ještě zlepšovat, i když jsem tomu zas už plně jako nevěřil. Teď to postavili spíš na těch slavistických vazbách a podle mě prostě je to dobře, ať už na Slávě nebo na Spartě to postavit, možná to teďka zkusej v Arménii spíš tou druhou cestou, i když na to tam teďka nemají vlastně borce, protože on nominovali daleko víc ze Slávy, ale říkal jsem si právě, kde může Ivan Hašek udělat de facto největší změny a ta obrana mi dává největší smysl tady v tomhle tom směru oproti tomu, co tam bylo u Jaroslava Šilhavýho, protože jinak, když se vlastně podíváme na křídla, tak už jenom to, že tam dáváš Chytila nebo Šulce, tak ti něco vypovídá o tom, s jakým materiálem v momentální formě ty pracuješ. On by asi chtěl pracovat s Václavem Černým, on má rád takovýhle typy hráčů, ale on teďka měl skvělý start do jara ve Wolfsburgu, ale taky se jim přestalo dařit, on taky trochu přestal hrát, takže tohle to bude jako obří problém a nevím, jestli se jim to podaří úplně směrem dopředu nějak strašně změnit oproti Jaroslavu Šilhavýmu. A poslední věc, ptal jsem se tady borců, zeptám se i tebe, co by si chtěl vidět v tom zápase s Arménií, na co se tam nejvíc těšíš? Chtěl bych vidět Matěje Kováře v bráně, jakým způsobem on to zvládne. Chtěl bych vidět trošku protočenou sestavu a frajery, který jsem delší dobu neviděl, typu Adama Gabriela a podobně. Prostě trošku nějakou mladou krev a taky bych chtěl vidět, aby Tomáš, aby jsme to zkusili třeba i s někým jiným než s Tomášem Součkem třeba v záloze, prostě aby jsme měli nějaký plány B proti Arménii, se to prostě zkusit můžeš. Super. Borci, jdeme dál? Pokračujeme dál? Asi jo. Já jenom si můžu teda ještě k tomu Petru Radovi, ale fakt jenom okrajově, no, protože minulý týden se hodně řešil i Radoslav Kováč, taky nadávky proti Baníku, sprostý slova, minule jsme tady říkali asi sedmkrát. To nebyly nadávky proti Baníku, ne, jenom proti Baníku zápas, proti Baníku. Nadávky vůči sudím, je z toho trest, dva zápasy plus 30 tisíc, no a s Víkem jsme se viděli s Radoslavem Kováčem v pátek na východočeském derby Bček, třetiligovém Hradec B, Pardubice B. A chvilku jsem u nás zastavil a jsem říkal, no musím jako všem stejně, ty jsi mi dal, ale všechno beru, prostě zasloužím si, jo, moje chyba, hotovo. A tak, pro mě tohle v tu chvíli, tak jak jsem mu naložil před týdnem, tak zároveň se měly být tady ta sebereflexe a tímhle bych to chtěl jako ocenit a uzavřít. No ale tohle právě Petr Rada, ten... To ne, protože ten ti řekl, že se nezmění. Všichni jsou idioti, jenom já jsem... Jednou jsem byl, nebo barchat jsem byl v Jablonci a psal jsem o tom, že v nějakým zimním měsíci, že na to, jaký tam je hřiště, se hrál fakt dobrý fotbal. A on mě druhý den volal, že vy zase kritizujete to naše hřiště. Já Petr, já vás, ale já ty vaše hráče naopak jako ještě chválím, že na tom brambořišti hráli tohle. No vy jste furt všichni stejní, to nemá smysl. To už trvá hoši tak od půlky 90. let, takže to bude stejný pořád. Martine, díky moc, uvidíme se co nejdřív zase a díky. Díky moc za pozvání a mějte se, borci. Čau.
Pokračujeme dál. Já jsem na začátku tohohle dílu říkal, že tohle je speciální díl. Možná bych to mohl i vysvětlit. Zapomněl jsem vlastně na to, že jsem k tomu nic nedodal. Je to speciální díl, protože ho točíme naposled v našem starém domově v Holešovicích. Vlastně celá redakce už je přesunutá na naše nové působiště na Hagiboru. I to je důvod, proč mám dneska mikinu. Jo, to je poprvé v lize na ruby, proč mám mikinu a nemám svoje sáčko. Tam mi furt někdo nadává na YouTube, že mám furt stejný sako. To jsou moje montérky, kámo, já jsem na to hrdej. A nemám to tady teďka na sobě, protože už to je všechno na Hagiboru, takže my jsme tady v takových... A to není omluva, ale jako, to je fakt kašli za na ruby, tady ta mikina. To já jsem si říkal, že ti to tebe bude bavit. Tak jako vadit trochu. Ty košilky, ty jo. No a taková pomačkaná. Jako není pomačkaná, ty. Je, trochu. To je taková látka. Dobře, no ale já jenom říkám, že já jsem jednou nohou rozkročený mezi Holešovicema a druhou mezi Hagiborem a tam mezi mám NBA. Tam to je dobrý, no. Tak tyve, já jsem mezi Prahou a Olomoucí a on tady má výmluvy. Já se trošku to je festival výmluv, já vím. A ještě ale, do toho musíš přidat Miletína, Hradec, kde se zastavuješ. Ale já jsem zvědavý, jestli uvidíte vy, co nás sledujete na videu, jestli uvidíte tu změnu v tom novém studiu. Tam moc jako velká žádná nebude, ale pro nás to bude jako změna. Asi jo. Hele, jaká je vaše oblíbená vzpomínka na tohle studio? Co tady máte? Co se máme bavit? Já když jsem tady dělal žongly pro Míšu Hlavatého do Pardubic před e-scoutem, kdy mě Pavel Baláš natáčel. To bylo dobrý. Jo, 2-3 jsem dal. Co ty, Fíku? Ty jo, ty jsi mě docela dostal, musím říct. Puf. Víš co, já ti zkusím napovědět. Jak jsem na tebe vytáhl ten Kvásův kvíz. Jo, to bylo něco. A ty jsi vůbec jako ze začátku nevěděl, co chci. Já jsem podle mě začal. Patrik Kulíšek. No. A ty, jo, hrál. A vůbec ti jako... no, jako... A tam jsem měl ty zvuky. Tam jsem měl ty zvuky. Už mě neskoušíš. No hele, došli jsme k tomu, protože já si myslím, že dlouho jsme nedělali Kvásův kvíz. Jsem viděl z toho půl roku. Dlouho jsme nedělali Kvásův kvíz, ale protože jsme naposled v tomhle studiu, tak si myslím, že bychom to měli uzavřít tuhle kapitolu i tímhle. Antonín Barák. 94. Václav Černý. 97. Michal Sadílek. Ale ten je 99, ale tohle, to už nejsou z ligy, ty nejsou. Šmejde. Ani kteří ani ligu nehráli tady. Jsou to reprehráči, no. Já jsem hrozně dneska rafinovaný. Adam Gabriel. 2001. Patrik Šik. 96. Nazdár, Holešovice. To nejsou z ligy, no. To jsou reprezentanti. Ale chápeš moji přípravu? Ale jako dobrý, no. Jo, myslím, bavíme, řešíme tady repre a tohle. Ty vole, ty jsi blázen. Tematicky do kontextu daný hezký. Wow. Já si dokonce pořadu vzpomenu na nějakou největší mojí vzpomínku. Ty jsi nebyl v autě jistý, jestli Serencen má už 30 nebo ne, ty vole. Nemá. Nemá. Jenom tak vypadá. Jak 96? Jenom vypadá, že mu je 35, no. Hele, já chci probrat teďka ještě jednu věc. Vyšel magazín Sportu, vyšel v pátek, ale je k dostání celý týden. A je to možná vždycky můj nejoblíbenější magáč roku, protože v něm lidi, kteří něco znamenají, řeší 100 nejlepších hráčů ligy. Mně to přijde po každý jako výborný počin. Letos tam je hodně, hodně silná porota. Jsou to vlastně všichni trenéři první ligy až na Trpišovského a Priského, ale jinak tam jsou všichni. Jsou tam všichni reprezentační trenéři, je tam Ivan Hašek, ale jsou tam i experti, různý média. Jako fakt mi to přijde jako velmi reprezentativní sbor porota. Jsou tam i trenéři reprezentace, třeba U18, mládežnický trenéři a tak. Je to dobrý. A jste tam i vy. Jste tam i vy, Michal Kvasnica. To se potřebovalo zaplnit místo asi. Ne, jste tam i vy. A já se musím zeptat na některé vaše tipy. Jednak, vyhrál to Lukáš Haraslín. Je Lukáš Haraslín vůbec nejlepší hráč ve Spartě? Nejenom celý ligy. Tak já začnu. No, já jsem byl jako vítěze Birmančeviče, takže považuji Birmančeviče za lepšího hráče. Lukáš Haraslín samozřejmě jako hvězda ligy, střelec, jako krasohráč, krásně se na něj kouká. Ale takovým tím přínosem pro tým, já vidím ve Spartě Birmančeviče, Kajrinena, myslím, že i Kuchtu jsem dával výš.
Jo, takže, takže pro mě Lukáš Hrasín není nejlepší hráč ligy. Ani pro tebe, ty jsi dal Oscara. Já jsem dal Oscara, za Oscarkem si stojím, i když nemá čísla, zdravíme Radka Špriňara, ale pro mě taky Birmančevič býš před Hraslínem. Jako těsně, mám ho na třetím místě, čtvrtýho Hraslína, ale myslím, že má už jenom to, že je trošku univerzálnější. Zprava zvládne, zleva zvládne, kolik má asistenci a gól, 9 plus 8, vyrovnaný tak nějak, Hraslín spíš do té střely, spíš gólovej, navíc trošku křehčí, si myslím, byť teda teď mu zdraví drží, tak doufejme, že zdrav bude, ale Birmančevič ještě z mého pohledu je teda o 2 roky mladší a myslím si, že ještě může udělat top ligu. Fíku, na tvém seznamu mě zaujalo. Ty jsi tam dal 2 gólmany, vole. Tyjo. Dal tam dva gólmany a dal 6. Staňka a 8. Dostála. Hmm. Takže ty vlastně ceníš tohle řemeslo. A není to ten Dostál z Bohemky, jo? Ten pravý back. Ne. Myslíš ten obránce? No, pravý back, no, tak to, myslím si, že ne. Ale ten má teď zlomený nos, takže ten nehraje. Takže, no, tak zaprvé Stanislav Dostál, to je jako, to je kluk, bez kterého by z ním měl teďka asi 2 body a už by tam byl. Jako, ale, takže to je jednoznačně, tam jsem ještě víc ocenil ten vliv na ten tým a u Staňka to, jak přišel do Slávy, jak my jsme říkali, že si nejsme jistí, jestli to Slávě tak nutně potřebuje takovouhle posilu s těma podmínkama, které kolem toho přestupu byly, tak Staněk vlez do brány a najednou, bavili jsme se o tom po prvním derby, který chytal, nebo po derby, který chytal, najednou má Slávě vzadu jako skálu a v tuhle chvíli pro mě mám tam 2 gólmany, no, není tam, nevešel se mi Petr Vindál, protože podle mě na jaře to není takový, jako to bylo ke konci podzimu, jak se to fakt to šlo nahoru, bylo to dobrý. V té době jsem ho měl jako nejlepšího gólmana ligy ve svých očích. Teďka mám Dostál. Já se koukám, kolik já tam mám gólmanů. No, to jsem se chtěl zeptat. Další věc, ty máš 1 gólmana tam. Máš ho na 30. místě a je to Antonín Kinský. Takže Kinský je v tvých očích lepší gólman než Dostál, Vindál, Staněk? Spíš jsem to možná bral z hlediska potenciálu, že to dotáhne dál než oni. Jo? Dobře, kdybych bral teď, okamžitě, dneska v pondělí, tak dám taky Staňka, ale na rozdíl od Staňka si myslím, že ten Kinský bude ještě top 5 ligu chytat. Hmm. Já ho mám taky hodně vysoko, ale trošku jsem bral, že neodchytal tolik zápasů, kolik by bylo potřeba, i když Staněk teda taky měl pauzu, jo, ale Kinský byl vyloučený, byl hodně zraněný, taky ho mám vysoko hodně. No. Když jsme u těch gólmanů, tak se Stanislavem Dostálem dělal Košta rozhovor, který vyjde na Liga na Ruby.cz ve středu. Zlínský speciálek. Zlínský speciálek a musím říct, že já jsem ten rozhovor viděl a jsem obrovský fanoušek Stanislava Dostála. Jsi každý fanoušek. Jsem, protože víš, co on udělal v reprezentační pauze a hrozně hezky o tom mluvil. On vzal kámoše a jel do Prahy na Tour de Beer. Přítel zábavy. Přítel zábavy, ale moc hezky o tom mluví. Říkal, my začneme vždycky u černýho vola a jdou takhle po těch hospodách a všude si dají třeba jedno nebo jedno malý a takhle. Kolik těch hospod dal? To se Košta neptal. Ale, prostě, ale je to hrozně hezký to koncept, sympatický velmi, mluví o tom pivu jako s nadšením. Baví ho takový ty klasický značky, ale nepohrdne jako nějakým speciálkem. Jako je to výborný, výborný chlápek. By mohl přijít tady. No a hlavně by mohl přijít. Turistiku bychom s ním mohli dát. Takže Stanislav Dostál, jako ten rozhovor fakt jde ve středu a nechci, aby z ní spadnul. Kváso, u tvýho žebříčku mě zaujala jedna věc, ty jako jeden z mála, možná jedinej tam nikde nemáš Chorýho. Tomáše Chorého tam nemám, no. Není pro tebe mezi 30 nejlepšíma hráčima ligy? Znovu, zohledňoval jsem i nějaký potenciál a nějaký charakterový vlastnosti a něco, co mě na těch klucích vadí a nevadí i na tom hřišti, nejen mimo, teda hlavně na hřišti, mě zajímá, jak se chovají na hřišti a tam jsem teda upřednostnil jiné. Jo, je to klíčový hráč Plzně, všechno uznávám sám, říkám, že nemám problém s tím na Euro, vysnáš e-scout, ale v tuhle chvíli koukám, máš pravdu, Dostal jsi mě, nemám ho tam a neudělal bych to jinak. Hmm. Oba máte docela vysoko Tomáše Riga, to se mi líbí. Mě z toho prodali v e-scoutu a chci vás ocenit, že tomu rozumíte. Zítra asi první slovenský start za Ačko, reprezentační proti Norsku. Jo, tak opakovali bychom se. Tak Nory jsme se řezali i my. My jsme tady se řezali. Takže nejlepší hráč Baníku pro mě.
Já tam nemám ani Evertona, myslím, že jsem ho tam... Já tam Evertona nakonec, mám. Já jsem to postupně jako vyškrtával, já jsem udělal takový seznam. Já tam mám i Davida Buchtu. Na Bubnalej a pak jsem to vyškrtával, mám ho jako nejlepšího hráče Baníku. Máš. A koho zdával loni jako na jedničku? Ty jsi nehlasoval loni. Loni jsem nehlasoval, podle mě. Až teď si do toho dozrál. Já jsem dával Davida Juráska. LF. Loni. To vyhrál. To vyhrál. LF. Co? LF jsem. Jo, LF. Jaký lefy. A ty ses na to připravoval teda, udělal jsi si dlouhý seznam a vyškrtával jsi. Já jsem, musím říct, udělal takový trojseznam, nebo čtyř dokonce vlastně. Sparta, Slávie, Plzeň. Jsi jak Rosický, ten má taky ty složky. Ostatní. A teď jsem si to spočítal, měl jsem tam 62 men. A začal jsem to vyhazovat, jo. Má tam Hradečáka? Přiznaj se, ne? Nemá žádnýho člověče. Nemám Hradečáka. Protože... Jakuba Martince máš 26. To je Hradečák. Je to Hradečák a musím říct, že to, jak on teďka jako ovlivňuje Jablonec, beru ho fakt jako hráče, který v téhle sezóně a možná, že se ukazuje, že trenéři, který ho celý život stavili na stopera, že neměli úplně tak dobrý oko jako Radoslav Látal. Oba máte za Fejryse, to se mi líbí, i když teďka to není bůh jaký, tak to jsem rád, oba máte Kuše, hoši, jako podle mě tomu rozumíte docela. Mě teda mrzí, že Rafiu Durosin mi je takhle nízko. Zapomněli na něj, ty jo, máš já druhýho. Jsem si hodal druhýho a kdyby hrál, tak ho mám na prvním místě. Musím říct, že jsem na něj zapomněl. No, tak normálně, jsme tady. Ginko Biloba došla ten vánoční dárek, co tady měl takový... nájezd v lednu. V lednu se začal dobře. Měl jsem asi 10 men z Plzně, pak to šlo pryč teda. Ale proč tam nemáš Durosin? No, normálně, opravdu to říkám, protože nehraje od září. No ale... Je to blbě, uznávám to, byla to chyba. Vypsal jsem si takhle seznam. A... Příště zase nedostaneš nominaci, takže za dva roky to můžeš napravit. No, to budeš jediný, kdo tam máš, nebo jediný, kdo tam má Durosin, měl seš ty. Druhýho, no. To je fakt jako vysoko, vidíš. Ten tady taky nemá co dělat, ten kluk. Nemá. Dobrý, borci, mě ten žebříček vždycky strašně baví, vždycky se tím, já když mám nějaký oblíbený borce, hráče, tak tam vždycky jako si kádruju, kdo ho tam dále, jak vysoko a tak. No, já jsem chtěl říct, mě ani nebaví ten žebříček, mě baví ty, jak kdo hlasoval, ty hlasy, jak kdo hlasoval, říkám, ještě, to nesmysl úplně. A Ivan Hašek třeba samozřejmě hlasoval, takže tam dal tu třicítku, ale bez pořadí. Bez pořadí, jo. Bez pořadí, to je trošku jako, ale zavíme, že tam je, cení. Mohl být hráč. Dobrý. A dal tam jenom Čechy, ne? Čověče, to jsem si, no, jsem se ne, to a všechny, co jsou teď nominace. No, to má takový blbej tisk, já jsem se to úplně jako všechno. Pojďme dál, chci se zeptat. Kováčovu sebereflexe jsme probrali. To mě, jak to ještě probíralo? To přišel on za váma? Nebo no, my jsme koukali v poločase, a on šli proti nám, říkám, ty vole, tak teď to bude, ten mě dá sodu, že já jsem mu dal sodu. Ne, pozdravil nás velmi příjemně a říkal, jo, teda, naložil jsi mi pěkně, asi jsi mi moc nepomohl, ale říkám všem stejně, tréňo, jo, ty vole, máš pravdu, jo, prostě beru, prostě moje chyba. Beru. Ok, dobře. A fík mu ještě dodal, přesně, mohl jsi taky dostat 8 měsíců, jako Peter si rypnul. Hele, pojďme ještě směrem na víkend. Baník asi vyhraje doma poprvý? Ne. To jako proč by měl vyhrát doma? No, protože mně se líbí ta jistota, jako to, že něco dlouho, že se jednou musí zlomit, to jsou keci statisticky. Ale já tak nějak... Nevidím jediný důvod. Ne, opravdu, jako bez nechci tady být zajímavý, ale Teplice tam přijedou kvalitně bránit. Baníku chybí Tomáš Rigo, takže myšlenka. Teď jsem zvědavý, jak to vymyslí, jestli to bude kus za kus třeba s tím Samuelem Grigarem, Cashby, ale nemyslím si, nebo s Robertem Miškovičem, anebo spíš, že Matěj Šín, který nám řekl, že na desíce hraje nejraději, se posune o řadu níž a Filip Kubala, který už nebude pod kartama, bude hrát. Ale jinak já fakt bych jako nevsadil jedničku. Což znamená, že teď jsem to řekl, tak to samozřejmě bude. Ale vím, jaký mají problém. Jo? Tak teď hráli venku, kde? Teď hráli v těch Pardubicích, to bylo rozlítaný, to jim vyhovovalo. Ale tam přijedou Teplice. No, Knapí, Chaloupek, no, Mičevič, asi, tady ti kluci, pozorně. Teď i Fila je ve formě, Ning, Trubač, jsou dobří hráči. Okay. Koho máme vlastně v pátek proti Romanu Kovaříkovi? Ty ho nevím teď, z hlavy. Ty bys prostě tu jedničku Baníku nedal? Ne. Jsi hrozně přísný. Slovácko Slávě? Ty jo. No, Slávě. Jo, ale bude mít Slávě má těžší los vodost než Sparta. Má vodost těžší los než Sparta. Myslím si, že jednou klopítne a to bude z Plzní. V Plzni bude Plichta, bych to tak tipnul. Mm-hmm. A na Slovácku vyhraje, protože se mně zdá, že se trošku jako zvedla i tím přechodem na nějaký jiný systém, tou remízou na Spartě, i když byla jako uklohněná, dá se říct. Vyhraje Slovácku.
já bych jednou chtěl něco trefit a řekl něco zajímavého a řekl jsem, že Slovácko nebude čtvrtý. Košta mě tady za to vymlel, že má 7 bodů náskok. Teď je to 2 body, jestli se nepletu. Takže já... Počkej, že myslíš, že Baníček bude už po víkendu plus 1? To jsem neřekl, protože když takhle popsal to z Baník Teplice, tak spíš to vidím tak na 1-1 maximálně jako pro Baník, ale, nebo pro Baník maximum bod, ale Slávě vyhraje na Slovácku. Já to nemyslím teda. Já bych jednak, chtěl jednou něco trefit. Jednak máš teda, Slávě má hodně reprezentantů pryč, což se o Slovácku říct nedá. A už je čas podle mě, aby Slovácko taky zabralo proti těm silným. A mám tam leitmotiv, Pavel Juroška, umí velký zápasy proti Spartě, Plzni, tak jsem zvědavý, jestli bude větrat i Zimiče třeba. My ho cpete furt do e-scouta. No to si píš, že ti tam procpem. Já podlehnu, já vím, že jo. Ty jsi chtěl i mluvit chvíli o druhý lize. Chtěl, protože tam je taky šlágr Hoši. Je tam... Vyškov Táborsko. Ano. Vyškov Táborsko, Vyškov, který udělal jediný bod na jaře. Nevyhrál vůbec ještě, že? No, jediný bod. Nevyhrál. A ten ještě zachraňoval v nastavení. Tak už musí, protože Dukla už ho přeskočila. Zároveň Táborsko, pozor, tady se o něm vůbec nemluví, ale Martin Vozábal a s Romanem Nádvorníkem, s trenérem. Dobrá práce, taky velké ambice, nebránili by se tomu, byť čekají, taky chtějí postavit stadion, má to nějaký postupný kroky. Tam se mě ta víze líbí víc než v Dynamu konkurenčním sousedícím. Tak Roman Nádvorník, to je starý pes, který je zkušený, v druhou ligou vůbec omlácený. Někdo si ho možná pamatuje jako dvorního asistenta Martina Pulpita a řidiče. Jo, že Martin Pulpit nemá řidičák, takže on ho všude vozil, jak medvěda. A pak se jak to, že máš takovýhle info, kdo má a nemá řidičák? Pak se, tak co víš na mě? Co víš? Máš třeba nějakou složku na mě? Na tobě mám fotky. Ale jak mrázek. Roman, myslím, co jsem kde udělal. Ale Roman Nádvorník si prošel jako velmi těžkým soukromým období kvůli zkrachovanému podnikání, ale říkám, to je starý pes, který fotbal fakt rozumí. A Táborsko, četl jsem ve fotbal klubu rozhovor s Matějem Vozábalem a přišlo mě, že to dává hlavu a patu. A jenom bych se spíš zeptal Míši na ten Vyškov trošku víc, protože zas tolik to nesedu. Mně se zdá, že šli úplně dolů i kvůli tomu, že jejich majitel jedná se Sigmou a přijde mně takovej ten dojem, že majitel, co s Vyškovem, budou hrát ve Znojmě, tam byla jediná možnost, že by hráli ve Znojmě a teď najednou majitel jedná se Sigmou, která je rozhodně jakoby atraktivnější pro ně a může mít Vyškov ve druhé lize jako takovou tu farmu právě pro ty kluky, který tady chce prodávat. Rezumě a přijde mně, že to jo? Šlo tak, že to od té doby šlo takhle dolů tak. A hlavně šlo dolů. Na postup nejsou, že jim odešli hráči, Suárez, Mecoko a další, ten tam je strašná fluktuace, to je těžký pro trenéra Kameníka. Ale za trenér Kameník říkal, že dovedli další. Jo, ale někteří přišli 2 dny před zápasem. No, jo, ale říkal, že to je kvalita ještě vyšší je, třeba. Viděl jsem je proti Baníku, jo, je, ale tyjo, teď jsme tady měli Martina Vejta, já se bojím říct, s některýma těma klukama je to těžší, ta aklimatizace. No je, no. S těma cizincema, je. A takže Jan Kameník s Tomášem Joslem tam dělají jako s Michalem Klesou výbornou práci, ale hold, teď narazili na nějaký limit. Navíc Dukla v lize, nebo hodně lidí si ji přeje v lize, takže já se bojím o tom mluvit, ale byly tam takový zvláštní penalty pro Duklu. No má je to řeknu na rovinu. Minimálně, já vím, minimálně jedna. A ten Vyškov, jo, to rezonující téma, je to tam, protože se samozřejmě se zjišťují, aha, oni chcou Olomouc, a my když postoupíme, tak oni nemůžou mít, tak co bude vlastně, takže možná některý ty kluky, jako ty cizince, to nezajímá hráče, ale určitě to tam proplouvá. Na druhou stranu, to oni hrajou za sebe, za svý jméno. Má Kameník řidičák? To nevím. Tak jsme to nevím, ale typuju, že jo, protože Martin Pulpit jezdil vždycky z Prahy těma vlakama do těch Boleslaví, Hradce, Ústí nad Labem k panu Pelikánovi, který byl pak ve vězení. No to on má, jako možný Martin Pulpit. Na něj teda nemám složku, ale všechno si pamatuju. A to je neuvěřitelný člověk. To je na speciál ligy na ruby. Třeba jak kluci vezli z Hradce a po dálnici v D11. On zastavil, oni si myslí, že si potřebuje jenom odskočit. On takhle přijel z vodidla, vylez na kopeček, oni mysleli, že hned přijde 10 minut, 20 minut nic a druhý den
mu říkají, kde jste byl. No tam byl ve vesnici fotbal, jsem šel. On jim to neřekl. jako to je neuvěřitelný prostě. Jako, dobrý, pojďme to... hele na tu bonusovou část, protože už se docela nemůžu dočkat. Znova připomenu, že půjde o trenérský šachy a že jsou tam ve hře jména jako Hapal, Kováč, Hiský, Saňák, Hejkal, Svědík, Kvasnica, Feigl. Díky moc, že jste doposlouchali až sem. Díky moc za podporu a pozornost, kterou nám věnujete na liganaruby.cz. Moc si toho vážíme. Snad snažíme se vás jako nesklamat, snad se nám to daří. Pokud ne, tak děláme, co je v našich silách. A ještě jednou díky moc, že jste doposlouchali až sem a jdeme rovnou na to.